jste vlastně teda za skupina? Detroit. A co to je za skupina, kde vznikla, kdy vznikla, tak, kdo ji založil vlastně? Tak, 4 roky v Uherském Brodě a založila ji Venda Sušilová. A kdo to je Venda Sušilová? Naše vedoucí! Naše vedoucí, která právě přichází! A která je Venda Sušilová? Tak Vendo, prosím vás, jak k tomu došlo, že jste něco, jak jste to něco takového založila vůbec? Jak tomu došlo? Založila. Tak první jsem před 4, před 5 rokama nastoupila do mě děti jako vedoucí, ne, jako tanečnice. A pak, když jsem tam tancovala roka, se jsem se jí zdala dost dobrá, tak jsem začala vedoucí. Začala jsem vědět tyhle holky spanilé, tancujeme spolu 3 roky. A čím dál tím zajímavější vystoupení mám, takže to je věc. A jak jste dala dohromady tu skupinu, to je Přijde domů nebo tak nějak? Byli jsme budovem dětí, momentálně působíme pod Bary.cz. Stop. Kluci, prosím vás, jenom potřebuji 10 vteřin ticho, aby mohl hrát video a pak už vás zatáhnout. Nezlobte se, v pohodě, nezlobte se, kluci. Tak holky, tak ještě jednou řekněte mě, takže vy jste Přijde domů mládeže, Uherský Brod. Začínali jsme pod přídomkem Domů dětí a mládeže. Nyní už rok působíme sami, a to konkrétně pod Bary.cz, volnočasovou zájmovou aktivity nějaké prostě. Cvičíme na tajní škole. A řekněte, máte nějaké stránky internetové? Ano, www.bary.cz a na Facebooku nás najdete jako Detroit. Aha, a řekněte mi, jak jste se dali dohromady? Vy jste dala inzerát někde, nebo jak to vzniklo? Na Domě dětí se normálně otevřel běžný kroužek a tam jsme se sešli. Aha, a teď mi ještě řekněte, co tančíte? Jako máte nějaké zaměření, že něco si vybíráte a sledujete nějaké třeba trendy, třeba sledujete? Sledujeme trendy, to, co se mně zrovna líbí a to, co... Vendastyl. Děláme street dance. Holky, řekněte mě každá aspoň jméno a jak jste se k tomu dostala třeba? Nebo co děláte? Čemu se věnujete? Jméno? Adelo, a co děláte? Čemu se věnujete? Studujete někde nebo tak? Já studuju na Slovácku. Ano, vy jste mě povědomá. Maturant! A vy se jmenujete? Tereza. Terezo, a vy jak? Co děláte? Studuju vysokou. Ty byděl jakou? Architekturu. Šu, tak to vám závidím. A budete se tomu věnovat? Tak jo, tak držím palce. Vy se jmenujete? Lucko. A vy? Vy ještě nejste na výšce, typuju? Na Gimplu, výborně. A co byste chtěla v životě dělat? Taky architektku. Architektku, výborně, tak ten Brod bude vypadat na to Slovácko. Dobře, takže to bude vypadat trošku to náš region. Pojďte další holky, tak pojďte třeba odprava. Dominika studuje gymnázium. A přemýšlím o tom, že bych šla na hlas. Na lékařku, že? Výborně, lékařka jako ozdravové, jako léčit lidi, nebo kde do lékárny? Chirurg, výborně. Takže se nám bude hodit. Na kameru. Nikolo. Taky gymnázium a taky bych chtěla dělat architekt. Výborně, pojďte blíž na kameru. Prosím, to se neopakuje, to jsou dva lidi, jo. Výborně, a vy se jmenujete? Já jsem Kristýna a já jsem taky na gymnáziu, ano, samozřejmě, a nevím, co bych chtěla dělat. No, o čem uvažujete, Kristýna? O studiu. O studiu na matfizu. Výborně. Dobře, tak držím palce, vy se jmenujete? Já jsem Petra, studuju taky na gymnáziu a ráda bych se dostala na vysokou uměleckou průmyslovou. A co byste pak chtěla dělat, nějaký design nebo něco? Nebo? Kresbu, to mě docela baví. Co vás baví? Kresba, výborně, vy se jmenujete? Verča, jsem zase na Gimplu a chtěla bych se zaměřit na pedagogickou školu. Učitelka? Ano. Výborně, vy se jmenujete? Já jsem Kačka. Kačko. Taky studuju taky na Gimplu a chtěla bych být právnička. Právnička? Nebo psycholožka. Psycholožka nebo co? Psycholožka. Výborně, a vy se jmenujete? Tereza, já studuju v Hradišti obor hotelnictví a cestovní ruch a chtěla bych mít jenom vlastní hotel. Hotel, výborně. A kde bys toho chtěla mít, řekněte? Kde? Někde ve Sudem. Někde to bude teplo hlavně. Jako ne v Uherském Brodě? To ne. Holky, a tak to, a vás to samozřejmě baví, ne? To je jasné. Jo, samozřejmě. A dívejte. Holky, ještě mě řekněte, tady tenhle vlastně, to co jste teďka předvedli, vlastně, kde se to vlastně vzalo, viděli jste to někde, nebo jak jste se to naučili? Řekněte. Venda přišla, řekla. Vendo, řekněte, ta choreografie je vaše? Ano, to je moje. Ona je prostě jedinečná. Ano, rozumím. Dobře, holky, a vydržíte spolu takto, jako, nebo co myslíte? My se strašně milujeme.
Vendo, a ještě vás se zeptám, takže ale vy na začátku, když jste byla, tak věřila jste, že něco takového dáte dohromady, jako vy? Samozřejmě, je přece geniální. Ano, já jsem viděla ten projekt už dávno, u těch děvčat. No popravdě, když přišli poprvé, tak to bylo takové. No. Když šperkovali jsme si to, taky první na začátku nadšení. Dobře, holky, ještě mě řekněte, kde ještě budete, kde vás můžeme vidět, jakoby ještě, máte nějaký termín? Kam si nás pozvete, tam přijdeme. Aha, takže stačí si vás prostě pozvat, zavolat a hotovka. Ano. Super, bylo to úžasné, holky. Tak děkuju a hodně štěstí, díky.